Hello, kedlubničky, strašně vám děkuji za 241 subs, sorry, že to dělám takhle, ale to zas ty problémy jsou jako politická vláda s babišem, nebo co to za smělu? no každopádně připravuje se další gift. Ano, správně je to gift pro Krindy, jen škoda, že její nejoblíbenější meme to nebude, protože mi nejde. A jinak doufám, že se ty problémy vyřeší, protože nechci natáčet videa s takovou podělanou kvalitou.